Skupina Barrandov uvádí Katie Ford, Láska na Vysočině. Ahoj. Ahoj. Kávu, prosím. Mléko, cukr? Jen mléko, prosím. Máte senzační výhled, to vám povím. Je to krása. O tohle místo jsem 2 roky bojovala. Jen projíždíte? Zdržím se déle. Aha, sem vlastně jezdí jenom turisti nebo horolezci. To mléko, pardon. A co tady máte v plánu? Na horolezkyni moc nevypadáte. Ne, budu tu pár týdnů pracovat u Delmainu, znáte je? Tak pracovat u Delmainu? Jo, první větší zakázka. To zní lákavě. Jo, musím novému šéfovi dokázat, že se mnou neprohloupil, jsem dost nervózní. Je to ještě daleko? Ne, teda jedete do továrny nebo do jejich vily? Nejprve do vily, budu tam bydlet. Filip Delmain mě tam pozval. Nezávidím. A proč? Protože paní Delmainová je poněkud speciální. Aha. Mimochodem jsem Maggie. Jenny Porterová, Jenny. Až se budeš chtít vypovídat, klidně se zastav. Prokážeš mi ještě, než odjedeš, malou laskavost? Musím si dojet rychle pro mléko. Momentálně je tady klid. Pohlídala bys mi krámek? Jasně. Díky. Robert Grant Emerson. Jennifer Porterová to přijela. Co, ona už je na cestě k Delmainu? Je docela čilá ta moje nová zaměstnankyně. Víte co, zajedu si tam, rád bych si ji důkladně proklepl. Ne, podle mě je dobrý nápad zůstat chvíli inkognito. Aspoň si budu moct nenápadně udělat obrázek o podniku, který jsem převzal. Nikdo mě tam přece nezná. Nejlíp, když mi seženete bydlení poblíž fabriky. Díky, slečno Lejnová. Delmainův závod, moment. Tohle přijde do pošty. Jsem Kirsty McIntyrová. Co pro vás mohu udělat? Zdravím, slečno Lejnová. Návrh prodejní smlouvy nad Kalcovské stavy. Vážený pane Delmaine, těší nás vaše nabídka na prodej 12. Filipe, přece jen bude audit. Cože? Sekretářka Granta Emersona právě volala. Posílají jednu zaměstnankyni, aby ohodnotila náš podnik. Je to pro nás asi lepší, než kdyby přijel Grant Emerson osobně. Co převzal obchody po svém otci, vane jiný vítr. A máme šanci? Že nám závod nezavřou? To netuším. Každopádně připravte všechny podklady. Kroci. Vy jste mě vylekal. Jenom klid, jsem zákazník. Jeden šunkový sendvič a jablečnou šťávu. Poslyšte, nepočkal byste chviličku, já tady vlastně jenom tak... V čem je problém?
Vždyť chci jen sendvič a džus. A dost spěchám. Proč ne? V pořádku? Jo. Neděláte to poprvé? Snažila jsem se to vysvětlit, ale trval jste na tom, abych vás obsloužila. Dostane tu člověk něco k jídlu nebo ne? Ostatně máte dost neobvyklý pracovní oděv. Ano. To je firemní politika. Děláme vše proto, abychom uspokojili náročné zákazníky. No vida, jde to. Jen to trvalo. Vy jste zvyklí rozkazovat, že ano? A vždycky dostanete, co chcete, že? Jo, Ale slovíčko díky moc nepoužíváte. jo. Děkuju za tu vaši analýzu. Prosím, byla dokonce zdarma. Na rozdíl od džusu a sendviče. $8, prosím. Ahoj. Všechno v pořádku? Sendvič je výtečný a šťáva taky. Ale doufám, že svou kolegyni nezaměstnáte natrvalo. Tady se minula povoláním. Měla být psycholožka. Zbytek si nechte za výbornou obsluhu. Takový slizoun. Ten se ale už nevrátí. To nic není místní, ale vypadá docela dobře. Ani se mi nezdá. Krom toho jsem zadaná. Chci inventární seznam všech strojů, Able. A hlavně tkalcovských stavů ve starém traktu. Zvládneš to do zítřka? Jasně, žádný problém. Znám tu každou mašinu. Fajn. A přines mi ten seznam osobně. Páni, co jste zač? Jste snad strašidla? Nebojte se. Jsem úplně neškodná. Slečna Portrová, Gwen Delmaynová. Pojďte, bratr už čeká. Dobrý den. Já tě přeci prosila, abys mi sehnal to vydání s komentáři. Ano, mami, vím, co jsi chtěla. Bohužel se mi nepodařilo tu knihu najít. Jste Jennifer Porterová? Ano, něco nehraje? Ne, rád vás poznávám. Philip Delmain. Dobrý den. Jen mě trošku udivuje, že jste tak mladá. Ano, ale Grant Emerson mi asi věří a vyslal mě sem. Může mi někdo vysvětlit, o co jde? Promiň, mami, tohle jsem ti říkal. Musíme firmu zmodernizovat. Do kanceláře přijdou lepší počítače a slečna Porterová z New Yorku nainstaluje nové programy. Tak to jste vy. Představovala jsem si vás jinak. Dobrý den. Doufám, že jste měla příjemnou cestu. Obvykle začínáme večeřet na minutu přesně v 7:30. Tedy pokud má moje dcera do té doby hotové jídlo. Samozřejmě bude. Chcete se určitě ještě osvěžit. Gwen, připravila si pokoj pro slečnu? V pokojích není dovoleno kouření. Gwen vám všechno ukáže.
Takže nejprve vám ukážu pokoj. Moje matka to tak nemyslí. Není prostě zvyklá mít hosty, ale vlastně je ráda za každé rozptýlení. A já taky. Už dlouho jsem nebyla v New Yorku. Neznáte náhodou na rohu 2. Avenue a East Houston Edekovu bagetérii? Tudy. Jo, ta je skvělá. Jo. Měla jsem nejradši ty se sýrem a pažitkou. A s lososem jsou taky super. Jo, to je pravda. Pojďte. Tady je to. Vyklidila jsem pár zásuvek a pak je tady skříň. To je koupelna a tady je vaše extra internetová přípojka. Matka se zlobila, někdy je přehnaně šetrná. Můj zaměstnavatel to ale zaplatil. Ano, přirozeně. Jenže matka považuje za plýtvání všechno, kromě výdajů za knihy. Je vám zima? To dělají ty staré zdi. Počkejte. Tady. Oblečte se. Je z naší staré kolekce. Dříve jsme vyráběli vlněné zboží a úplety. Aha, díky. Prosím. Dojdeme pro kufry? Jo. Fajn. Tady znovu Grant Emerson. Slečno Lejnová, ta nová zaměstnankyně už Delmainům dorazila? Ne? Ano. Tak jo. Fajn. Děkuju vám. Naschle. Mami, nemůžeš odložit knížku, aspoň když máme návštěvu? Promiňte, ale je to opravdu velmi zajímavé. Hledám totiž materiály. Sbírám staré dopisy anglických přistěhovalců z 19. století, které tehdy posílali příbuzným domů a ráda bych o tom napsala knihu. Dopisy ze země svobody. Tak naše rodina například přišla ze Skotska už s první velkou vystěhovaleckou vlnou před 150 lety. Moje matka intenzivně pátrá po našich předcích. Podle legendy přišli do Ameriky pouze s jedním kufrem v ruce. To je pravda. Ale jelikož byli pilní, tak to někam dotáhli. A odkud pocházíte vy? No, z jednoho malého místa poblíž Denbury. A vaši rodiče? Mami. Je vždy velmi poučné poznat rodinné kořeny nějakého člověka. Tak tedy? Matka pochází z klasické farmářské rodiny, ale vystudovala historii a americkou literaturu. Studovala. Ano, to jsem chtěla taky, ale tenkrát jsem nesměla. A váš otec? Toho skoro neznám. A proč ne? Je to kytarista a hudba pro něho byla důležitější než rodinný život. To je mi vás líto. Není jednoduché, víte, vyrůstat v tak chaotických poměrech. Nepustíme se do jídla, pomalu stydne. Je hezké, že se strachujete, ale měla jsem skvělé dětství. A jsem velmi hrdá na matku, že mě vychovala sama jako učitelka. Nic mi nescházelo. Nemohla byste se mi někdy podívat na počítač? Všechno mu hrozně dlouho trvá. Vy jistě hned poznáte, čím to je. Určitě. Nejdřív se musím věnovat svým vlastním úkolům ve firmě, ale pak moc ráda. Tedy paní Delmainová je fakt zvláštní. A především nemá nejmenší ponětí o situaci jejich firmy. A její syn jí tají, proč jsem tady. To zní dost dramaticky. Je tu zima, příšerná zima, Henry. Jo, já vím, dostala jsem, co jsem chtěla. Myslím, že s auditem podniku brzo skončím a přijedu. Vrátím se včas na svatbu, to ti slibuju. Chybíš mi. Blbost. Chybím ti jen proto, že si teď musíš dělat snídaně sám. Ano, prosím, zítra tě zavolám. Čau. Ahoj. Ta je pro vás, abyste tu nezmrzla. Jste hodná, díky. Není zač. Ta je ale krásná. Vyrobila jsem jí z pár zbytků vlny. Vážně? Parádní vzor? Myslíte? Díky. Takže Filip se o vás zítra postará. Hezky se vyspěte. Díky. Dobrou noc. Dobrou noc. Já hlavní kancelář. To je má pravá ruka Kirsty McIntyrová. Pracovala už pro otce. Jo.
Kirsty, to je Jennifer Porterová, poslal jí Grant Emerson. Dobrý den. Dobrý den, slečno. Budete-li něco potřebovat, obraťte se na Kirsty. Ano. Ano, teď vás dovedu do vaší kanceláře, abyste mohla pracovat v klidu. Slečno McIntyrová, je tu pár nesrovnalostí v podkladech. Postarám se o to. Díky. Ještě něco? Chápu vaši skepsi vůči mně, ale v první řadě jsem tu, abych ohodnotila podnik a jeho ekonomickou situaci. Ano, přesně. Poměrně rychle začnete tvrdit, že podnik je nerentabilní a měl by se proto co nejdříve zavřít. Ne, tedy nejprve se pokusím zjistit, co tu neběží, jak by mělo, a pak můj zaměstnavatel učiní ty nejnutnější... Pane Delmayne, mohu si prohlédnout provoz? Jsou to jen stroje. To důležité je v účetních knihách. Bilance bych mohla prověřovat z domova od počítače. Pan Grant Emerson mě sem poslal právě proto, abych si udělala představu o celém procesu. Čím více uvidím, tím z nás pak budu moci oceňovat. Fajn. Továrna je vám pro inspekci samozřejmě kdykoliv k dispozici. Fajn. Proč ta podlaha tak lepí? To dělá lanolin ve vlně. Aha. V další hále se vlna připravuje pro stavy. Hodně rodin u nás pracuje již několik generací, víte? Jennifer, odpusťte mi tu drobnou lež včera večer, ale snažím se matku co možná nejméně rozčilovat. Takže ona neví, že firma patří z velké části Grant Emersonovi? Nechci, aby se musela potýkat s obchodními záležitostmi, ale ví, že už jsem tu jen ředitel. A co máte v téhle staré budově? Tam máme vyřazené stavy. Už nejsou v provozu, protože jsme přešli výhradně na produkci příze. Můžu to tam vidět? To by vás vůbec nezajímalo. Opravdu to není třeba. Tamhle máme... Prosím. Ejble? Jo? Můžete slečně Porterové ukázat dílnu? Milorad. Jste skutečně svědomitá. Ano, to se snažím. Pojďte. Lindo, ahoj. Ne, teď to nejde. Able Fraser. Jennifer Porterová. Able vám vše ukáže. Uvidíme se později. Banky se ozvaly? Už jedu, ano? Tyhle staré mašiny už asi dosloužily. Jako já. Dřív jsem tu zodpovídal za všechny stroje. Teď tu dělám domovníka a přilepšuju si k penzi. Jak dlouho už nejsou ty stroje v provozu? Asi tak 10 let. Ale jsou ještě hodně zachovalé. Jo. Udržuju je, aby nezapadly prachem a nezničily se. Mám tady všechno, stuhařské stavy i stroje, na kterých se tkají až 6 metrů široké pruhy látky. Ja. Teď už asi Delmainův závod skončí. Proč si to myslíte? Už delší dobu kolují jisté zvěsti. Nic si nenamlouvejme. Škoda, že už nežije starý Stuart Delmain. Ten to všechno zvládal. A Philip Delmain? Je působivá ta továrna, vážně. Teď bych si šíleně ráda dala kávu. Kávovar je už několik týdnů rozbitý. Sem si každý nosí svou vlastní kávu. No, tak kdy nás zavřete? Jak jsem řekla, já o tom nerozhoduji. Jen napíšu hodnocení. Víte vůbec něco o textilní branži? Vůbec nic. Ale vím, že továrna nemůže fungovat, když jsou stroje a suroviny drahé a vyrábí se levné zboží. To je docela prostý, obecně platný, tržně hospodářský fakt. Dříve jsme tady levné produkty nevyráběli.
Bývaly časy, kdy firma Delmain byla svojí kvalitou proslavená. Tady. Ta Porterová strká nos do všeho. Zrovna teď, když jsem možná našel kupce na ty staré stavy. Víš, co si o tom myslím? Peníze potřebujeme. Jinak nám knihkupectví někdo vyfoukne před nosem. Je to jediná šance, jak ten obchod koupit. Fajn. Zeptám se teda ještě jednou v bance. To neklapne. Už jsi o tom promluvil se svou matkou? Měla by vědět, co chystáš. Slečno Porterová, co je? Můžu vám nějak pomoct? Obávám se, že Filip Delmain mě zapomněl vyzvednout. Vlastně jsem neříkala, že tu chci přenocovat, ale... Taxi ani autobusy, to jsem si myslela. Ale můžu vám půjčit svoje kolo. Musím bez tak ještě zamknout. Zavolám vnučce, ať mě odveze. Díky moc. Co tu děláte? Pracujete u Delmainu? Jo, to hlavně. Ale ve volném čase ráda poradím lidem s psychickými problémy. Vy jste myslel, že prodávám sendviče? Takhle oblečená? Ne, jenom jsem zaskočila za majitelku. Přijela jsem z New Yorku a ptala se na cestu. Jste v pořádku? Ne, ano, v pohodě. Jen mě to trochu překvapilo. Mám vás někam vzít autem? Ne, díky. Trocha pohybu, čerstvý vzduch, to mi prospěje. Pa. Ale je to dost divné, že? Co ten chlap pohledával v areálu továrny? Nejspíš bydlí v těch chatkách. Nocují tam turisti, co chodí do hor. Ach tak. Tak proto to horolezecké oblečení. Líbí se ti? Ne. Jen mě to tak napadlo. Jaký byl tvůj první den? Nepřijali mě tam zrovna s otevřenou náručí. Sekretářka mě neustále strapňovala. McIntyrová má strach. Všichni se bojí, že je konec. Odkud tohle víš? Dědeček tam dělá domovníka. Ach, Abel, s tím mě seznámili. To je jeho kolo. Všechno to báječně udržuje. Děda je na ty svoje mašinky hrdý. Neměla jste už dost pohybu? Ještě to ujde, je to jen kousek. Zhruba 10 kilometrů s 10 dalšími kopci, strmějšími než tenhle. Nastupte si, svezu vás. Dobře, dobře. Ale jen proto, že nechci paní Delmainovou rozlobit. Trvá na dochvilnosti. To je opravdu skvělý důvod, proč jet se mnou. Přednedávnem jsem se osamostatnila a dělám pro jednoho investora. Většinou z domova od počítače. A teď vás poslal na místo, abyste si utvořila přesnější obrázek? Jo, přesně. Je to zvláštní. Vždy jsem pracovala s abstraktními čísly a najednou mám před sebou lidi, kteří se bojí, co bude dál. A co na to váš chlebodárce? Osudy jednotlivců ho nezajímají. No, odkud to víte? Znáte ho dobře. Vlastně ho vůbec neznám, tedy ne osobně. Jsme v kontaktu přes mail a volám si s jeho sekretářkou. Vlastně mi to tak vyhovuje. A proč? Můžu si Tman, kterému jde jen o zisk. No, když má firma velké ztráty, není jiná alternativa. Musí se zavřít. To si myslíte? Vážně? Člověk může taky přemýšlet, jestli není jiná možnost. No jo. Jste-li taková citlivka, tak jste se minula povolání. Nechápu, co je vám vlastně potom. Ne, kolo přijde na tovární dvůr. Patří domovníkovi. Dík za svezení.
Gwen, opatrně s tím nádobím. Víš snad, jak je cenné. Ano, mami, už tu pár let bydlím. Kde je Filip? Asi bude ještě ve městě. Podívala byste se mi potom na ten počítač v mé pracovně? Moc ráda. Díky. Stáhla jsem si nový textový program a od té doby už nefunguje vůbec nic. Možná bude třeba to nejdřív zkonfigurovat. To může chvíli trvat. Podívám se na to, až skončím v kanceláři. V kanceláři vám pomůže Gwen. Stejně se tu jenom nudí. Tedy rozhodně se nenudím v tomhle velkém domě a s tebou. A ta krajina, Henry, to bys měl vidět. Je to tak krásně. A ta továrna taky není v tak příšerném stavu. Přesto si nemyslím, že se pro ně dá něco udělat. Pošli mi prostě fotky. To vlastně nesmím. Dobře, že si to ty. Posílám Grantu Emersonovi svou úplně první zprávu. A Zlato, promluvila by si s květinářem? Já mám teď práci nad hlavu. Jasně. Ale ne, abys pak vrčel, co jsem vybrala. Tak to se neboj. A Jenny? Chybíš mi. Ale ti. Určitě sedíš před televizí, máš nohy na stole a popíš pivo. Já to věděla. Dobrou noc, tak zítra. Na první pohled žádné překvapení. Hromada strojů a přeplněné sklady. Řediteli chybí strategie, jak získat nové klienty. Zdá se, že není jiná možnost, než to zavřít. Jennifer Porterová. Přesně, jak jsem si myslel. Chytrá holka. Má hezká k tomu. Díky za první hodnocení. Potřebuji rychle kopie plánů továrny a všech vedlejších budov. Provedu, pane Grante Emersone. Je tu ještě Filip? Už je pryč. Doufám, že ho potkám ve firmě. Máme o čem mluvit. Nevypadá to dobře, co? Upřímně... Gwendolino? Rychleji přinesu snídaní. Občas ráno nechce vůbec vstávat. Gwendolino! Popovídáme si později, ano? Jo, ráda. Ahoj, Dave, tady Henry. Mám všechny fotky té nemovitosti v Hudson Highlands. Jo, poloha a okolní krajina jsou fantastické. Pošlu ti to. Ne, určitě potom nejde jiný kupec. Neboj se, mám informace ze spolehlivého soukromého zdroje. Můžu vám pomoct? Jo, ráda bych pohorky. A sice tyhle. Proč se pokaždé vyděsíte? To jsem tak hrozný. Ani ne. Tak se raději představím. Já jsem Robert. Chodíte na túry? Jo. No alespoň nevyrážíte v lodičkách. Vodu odpuzující a prodyšné. Chytré na to, že jste z New Yorku. Jsou tu skvělé trasy i pro začátečníky. Klidně půjdu s vámi, abyste nezabloudila.
Milá nabídka, ale není třeba. New Yorkčanky mají skvělý orientační smysl. Nafuka. Přeju vám nádherný den. Dárek na rozloučenou pro nás od pana Granta Emersona? Ne? Je ode mě. Bez kávy nemůžu žít. Dáte si? Ne, děkuju, mám tady s sebou vlastní. Všimla jsem si, že ty staré tkalcovské stavy nejsou v podkladech zanesené. Ty jsou dávno vyřazené. Ale přesto patří do firemního jmění. O to se stará Filip osobně. Zeptám se ho na to. Díky. Zeptala bych se ho sama, ale on bývá často mimo podnik? Však on dobře ví, co má dělat. Slečno Portrová? Náš podnik není hřišťátko pro zelenáče. Přemýšlela jste vlastně vůbec o tom, co bude se všemi těmi rodinami, až to tu Delmaynovi zavřou? Opravdu nemají alternativu? Ne. Z chudého sedlačení nebo chovu ovcí tu nikdo nevyžije. Ne. Až zavřou tuhle továrnu, lidi budou muset odsud odejít a obec prostě zanikne. Prosím, počkejte. Já chápu tu odpovědnost. Prosím, věřte mi, budu-li moci udělat něco, abych zabránila zavření továrny, potom to udělám. Maggie! Jenny, ahoj. To je ale milé. Zrovna jsem byla u tebe na stánku a viděla jsem tu ceduli. Co pak se stalo? Trhala jsem jablka, spadla ze žebříku a zvrtla si kotník. Je to zlé? Ujde to. Ale pár dní bych neměla nohu zatěžovat. Majkovi to vyhovuje. Bez tak není rád, když jsem celý den v horách, tak sama. Ale víš, já potřebuju rozptýlení. Tady jsou jen ovce a alpaky. Kdo tu potřebuje rozptýlení? To je Jenny z New Yorku, už jsem ti o ní říkala. Ahoj. Ahoj, já jsem ta, co odehnala Maggie zákazníka. Co? Ostatně ten chlápek se mi neustále plete do cesty. Jako by mě špehoval. Řekla bych, že zabral. Proboha, to ne. To si doopravdy neumím představit. Vlastně jsem na něj pořád dost hnusná. Myslím, že právě to je láká. Vzbuzuje to v nich lovecký instinkt nebo tak. Aha. Takže na tenhle podvůdek jsem ti skočil, jo? Myslela jsem si, že žijí jenom v Andách. Mike si vzal do hlavy, že bude kromě ovcí chovat ještě lamy. Sousedi z něj mají legraci. Jen ať mají. Jsou to strašně nenáročná a přizpůsobivá zvířata. Na ploše, kterou za rok spase jedna ovce, se jich uživí 8. Jestli chceš, pojď dovnitř. Vidím dobře odsud, díky. Aha, neboj se, alpaky jsou hrozně mírné. Štípou jen, když se cítí ohrožené, nebo když je člověk nechová, jak má. Vlastně jsou trošku jako Maggie. Běž k mámě. No. Neděste se, to jsem já. Už zase vy, jo? Pěkné fotky. Máte oko pro podstatné věci. Jo, ty fotky jsou pro šéfa. Záznamy stavu všech vedlejších budov. No, to je dobré. Vedlejší budovou mě ještě nikdo nenazval.
Tak jo, fajn, to stačí. Stačí, díky. Vraťte mi prosím ten Jste foťák. tak sladká, když zuříte. Přestaňte. Dejte mi ten foťák, nebo... Nebo? Nemyslím si, že jste tu kvůli počítačům, drahá. Mám za úkol starat se výhradně... Jo, máte pravdu. Víte, dochází mi toho víc, než si moje děti myslí. Filip se sice snaží mě ode všeho izolovat, ale já tuším, že něco není v pořádku. Gwen, myslím, že byste měli matce říct, jak je to vážné. To musí říct Filip. Já nemůžu. Ještě si nezažila mou matku, když zuří. Jak tohle děláš? Promiň, že to říkám tak na rovinu, ale podle mě je tvoje matka svéráz. Ano, ale celkem ji chápu. Nikdy nezkousla, že nesměla studovat a po smrti otce se pro ní všechno zhoršilo. Ráda se o ní starám. Moc ji miluješ. Mhm. Víš ty co? Ukážu ti pak svůj kutloch. Bez něj bych to tady asi skutečně nevydržela. Ano? Jo. Díky. Tady. Aha. Můžu? Ano. Navrhuješ látky? Jo. Pár let jsem studovala na vysoké škole textilní v New Yorku. A to žiješ tady? Přerušila jsem studium. A proč pak? Zamilovala jsem se do profesora, ale byl ženatý. Byla jsem s ním 2 roky a čekala jsem, až se rozhodne, ale... A pak zemřel táta a já se vrátila domů. Možná to bylo dobře, abych to překonala. Ty látky jsou překrásné. Prodáváš je? Ano, mám pár zákazníků. Doporučují mě dál. Ví o tom Filip a tvoje matka? Ne, opravdu ne. Ona tady už dlouho nebyla. Ono to ani není tak dobré. Je to mimořádné. Dík za fotky. Velmi působivé. Jak pokračuješ? A kéž bych mohla pro ten podnik něco udělat. Máš moc měkké srdce. Jenny, ten podnik je nerentabilní a ty na tom nic nezměníš. Já nevím, Dneska jsem objevila něco moc zajímavého. Já taky. A potom jsem zhřešil. To snad není pravda. Jsem pryč jenom pár dní a ty... Povídej. Koupil jsem si skvělý oblek. 100% alpaka. Alpaka? Oblek z vlny alpaky? Jo, měkoučký. A jemnější než kašmír. Lehoučký a totálně moderní. A bohužel taky drahý. Jenže ten oblek za to stojí. Henry, to nemůže být náhoda. Mike chová alpaky a... Jaký Mike? Jaké alpaky? Většina farmářů chová alpaky na vlnu. Alpačí vlna je lehčí a teplejší než vlna ovcí. I v konečném produktu si zachová přirozený lesk. Dobré ráno, Gwen. Dobré ráno. Ještě jednou dík, že jsi mi ukázala dílnu. Věděla jsi, že z alpačí vlny se dají vyrábět vysoce kvalitní látky? Napadlo mě, že by to možná mohlo zachránit podnik. Jsi nadaná, mohlo by... Co se stalo? Mámě není dobře, má migrénu. Zavolej doktora. Není dobře, že se pořád staráš sama o celý dům. Gwendolino, doneseš mi prosím taky tabletky?
Jsou v koupelně. Ano, mami. Musím. Dáme řeč potom? Počkej, nevíš, kde je Filip? Utekl ke své přítelkyni Lindě. Pracuje v knihkupectví na Hudson Street. V podstatě jsem rád, že budeme muset továrnu zavřít. Konečně se zbavím toho tlaku. Můžeme tady potom začít nový život. Pomůže nám to vůbec? Jsi si tím jistý? Jasně, dostal jsem skvělou nabídku na prodej těch stavů a když budeme šikovně vyjednávat, měly by peníze stačit. Přejete si, madam? No, Jennifer, to je Jennifer Porterová, o ní jsem ti říkal. Ahoj. Vaše sestra mi řekla, kde vás najdu. Přemýšlela jsem, jak eventuálně zachovat váš závod. Zachovat? Ale to zní moc dobře. Ano, je to teprve vágní nápad, ale ráda to s vámi hned proberu. Tak jo, promluvíme si o tom později. Mám teď důležitou schůzku. Filipe, měl byste brát mé návrhy vážně. Pochopitelně. Jak to chcete udělat? Nevím, zda to vyjde, ale tahle firma stojí za pokus. No a co jste tedy vymyslela? Vlastně je to jednoduché. Delmainův závod musí přestat vyrábět věci, které nic nevynesou. Musíme diverzifikovat. My? Jak to myslíte? Přijdeme na trh s novým produktem. A co to má být za nový produkt? Máme snad začít vařit čokoládu a vyrábět Santa Clause a Mikuláše? Ne. Zůstaneme u vlny. Jenom jiný druh. Zkusíme alpačí vlnu a z té budeme potom také tkát látky, jako dřív. Jak to má fungovat? Ze všeho nejdřív se musíme zeptat Mikea, zda nám může dodávat vlnu. Mike Nettleton? Ten má přece chov alpaky jenom jako hobby. Ano, ale zná taky jiné chovatele. A jak se bude ta vlna dál zpracovávat? Na vašich starých stavech. Ty by se museli zprovoznit. Ano, bude třeba promluvit s Ablem, ale on je udržuje. Vy jste blázen. Třeba tak závod zachráníme. Dáte si taky? Ano. Ráda. Ostatně mi můžete tykat. Jsem Jenny. Jenny? Kirsty, já jsem Kirsty. S mojí vlnou určitě nevystačíte. Myslíš, že bys mohl promluvit s jinými chovateli, zda by nám nedodávali? Můžu to zkusit, jasně. Víš ty co, musíš hned rozšířit své stádo. O, teď najednou, jo? Jo, teď najednou. Ne, vážně, tenhle nápad je dobrý. Jak budou látky vypadat? To ještě přesně nevím, ale Gwendolina mi včera ukázala ateliér, dělá pěkné věci. Asi by bylo lepší, kdyby se ujala řízení továrny, ne? Jo, u Filipa mám bohužel dojem, že mu udržení firmy až tak moc na srdci neleží. Dokonce ho tak trochu podezřívám, že si tam hřeje vlastní polívčičku. Návrh kupní smlouvy na Tkalcovské stavy.
Co vy tady děláte? Pracuju. Dost nezvyklou hodinu, nemyslíte? Už jste někdy slyšel o pružné pracovní době? A vy, co tu děláte vy? Já tu bydlím. Halo? Je tu někdo? Dobrý. To jsem já. Jsem tu na dovolené a jdu do bungalovu. Tak jo. Dobrou noc. Jo, vám taky. On chce potají prodat stroje. Děkuju za pomoc. V pořádku. Rád pomáhám ženám, co se vloupávají do fabrik. Nebo jste se kradla ven? No tak, proč Delmain nesmí vědět, že jste tady? Je mi líto, ale nemůžu o tom mluvit s cizími. Tak víte co? Pozvu vás teď na drink, ano? A popovídáme si, jste na sebe přišel vhod. Vlastně bych už ráda jela domů. Jo, později. Pomohl jsem vám právě z brandy a zajít spolu aspoň na pivo přece můžeme. Těší mě, že jste tak hladová. Většina žen, které člověk pozve, zrovna drží dietu. Takže, proč ta tajná noční akce? To vám tady teď přece nebudu prozrazovat. Abych to vyjádřila decentně, tak Delmainův závod má dost velké potíže. Což je velká škoda, protože mají potenciál. Ano? Jak velký? Zajímá vás to? Ano. Tak pojďte. Díky. Rád poslouchám ctižádostivé ženy. A vy jste ještě navíc atraktivní. Tohle si odpusťte. Dobrá. 2 piva, prosím. Jistě. Takže, v podstatě je řešení tak prosté, že to každý... Idiot? Každý laik mu porozumí. Základní problém je, že firma vyrábí věci, které produkují i ostatní, ale o hodně levněji. Musí tedy přejít na kvalitativně hodnotnější zboží. A tady vstupuje do hry alpačí vlna. Na továrním pozemku je jedna obrovská budova se starými ještě funkčními stroji. Abel, bývalý předák, by je mohl případně zkusit předělat na jemnější vlákno, alpak. Látky z alpačí vlny... Díky. Jsou absolutní trháky na mezinárodním trhu s textiliemi. A Gwendolina, to je Delmainova dcera, je neskutečně nadaná návrhářka. Když bude navrhovat látky a nabídneme tenhle produkt etablovanému tvůrci exkluzivní módy, mohli bychom mít velký úspěch. Prorazili bychom si tak cestu do vyšší společnosti. Já vás nudím. Ne, já... Promiňte, kdo by se zajímal o starou továrnu? Ne. Kterou opustí 120 zaměstnanců. Ne, já... Vašim plánům rozumím a měla byste to šéfovi povědět, tomu... Grantu Emersonovi. Jo, řekněte mu o tom. Máte fantazii a vize. Díky. Myslím si, že mě bude považovat za střelenou. Chce, abychom to vyřídili co nejdřív. Kdo ví? Mám dojem, že bylo dobré, že vás do toho podniku osobně vyslal. Vy jistě uděláte dojem. Na váš mimořádný záchranný plán. Jste nakonec docela sympatiák. Možná mi to ale jenom tak připadá díky tomu alkoholu. Jo, to jsou ty předsudky. Pořád jste mi neřekl, co tu děláte. To je na delší vyprávění. Tak povídejte, celou dobu jste nechal mluvit mě. Jako kluk jsem dost často pobýval poblíž u svých prarodičů. Jednou jsem si vyšel sám do hor. Naprostý idiota. No, pak jsem spadl a těžce se zranil. Naštěstí mě horská služba zachránila. Jo, byl to nepříjemný zážitek. Dlouho jsem ležel na takovém skalním výstupku a myslel jsem si, že tam umřu. No, pak jsem se svému strachu z hor postavil a ve volném čase jsem se naučil lézt a teď už pár let sám zaučuju mladé lezce. Zrovna teď se tu v okolí porozhlížím po vhodném terénu pro letní kemp. Byl to krásný večer. To bych nečekala.
Děkuju vám, Jennifer. Já musím vám něco říct. Jde o to, že jsem od začátku krucinál. Zprvu jsem vám nechtěl nic říkat, ale... Nechme to tak. Raději ne. Fajn. Raději ne. Měli bychom toho nechat. Jsem totiž... Dobrou noc. Tak zítra, Jennifer. She's heaven sent, you're down to earth. Not a one to spend can count the worth of all the things she does to me. Kde se touláš? Mám si dělat starosti? Henry. In the highest degree. Ne. The highest degree. Ano. Then she comes to me with that breathtaking smile, and all I manage to say is hi. No tak, nebuďte směšný, Petre. Co to má být? Je mi líto, ale musíme vašeho syna odvést. Pan Grant Emerson na něj podal oznámení pro podvod. To přece není možné. Neboj se, mami, všechno vysvětlím. Máte s tím něco společného? Ne, Měla si kvůli Filipovi přijít nejdřív za mnou. Gwen. Já jsem šéfovi nic o svém podezření neřekla. Co jste měla za podezření, slečno Porterová? Filip chtěl prodat firemní majetek a tajně. Aniž něco řekl vašemu společníkovi Grantu Emersonovi. Pak musí jít o nějaký omyl. Bohužel ne. Ano? Kirsty, co... Ano, já... už jedu. Grant Emerson je v podniku. Dobré ráno. Vy jste Grant Emerson? Povězte mi, to jste takový grázl? Jenny. O to vám šlo? Včera jste se mě pokusil opít, abyste se dozvěděl něco o podniku? Čmuchal jste v mých podkladech, že? A pak vás nenapadlo nic lepšího, než udat Filipa. Jenny, o co tady jde? My dva už se totiž známe, ale dosud jsem neměl příležitost se... Neměl příležitost, vtipné, báječně. S ledovým klidem jste zneužil mou Jenny, důvěru. uklidni se, prosím. Mluvme chvíli rozumně, prosím. Nepromluvím s vámi už ani slovo. Můj bože, já jsem blbá. Jsem tak pitomá, ne. Gwen, promiň mi, mrzí mě to, udělala jsem chybu, nevěděla jsem to, prostě mě podrazilo tohle investorské prase. Investorské prase se omlouvá. To bys měl moc snadné. Jak dlouho víš, že pro tebe dělám? Až od chvíle, kdy jsem tě viděl na tom kole. Proč jsi to nechával pro sebe? Chtěl jsi tu hrát na dobráka a po zavření továrny si měl v Já plánu... chápu, že zuříš, ale já... Neřekl jsem to, protože jsem si tě chtěl otestovat. Jo, měla si tolik předsudků vůči svému šéfovi. Nikdy by se se mnou nezačala, kdybys věděla, kdo jsem. Přesně. Ano. A to byla taky velikánská chyba. I hned odjedu. Neodejdeš. Budeme se chovat jako profíci a probereme tvé plány. Udělali na mě dojem. To snad ne. Pořád jste to nepochopil, pane Grante Emersone. Já to končím.
Můžeš jít dovnitř, už odjel. A tvoje návrhy na něj velmi zapůsobily. To je mi fuk, dala jsem výpověď. Radši si to rozmyslí, dává podniku šanci. Musíme mu jen ukázat odbytové možnosti. Můžete mě nechat na moment o samotě? Nejdřív mě napadlo, co tady ta holka chce. Ta ještě nic nechápe. Kirsty a Maggie mi potom řekli o tvých nápadech. Mohlo by to fungovat. Můžu za pár dní staré tkalcovské stavy zase rozběhnout. To zní velmi dramaticky. Firma je na dně, protože ředitel je podvodník. Teď už není co řešit. Totiž ne tak docela. Jak to? Co tam chceš dělat? Dejme tomu, že jsem vymyslela záchranný plán. Právě si řekla, že dneska zatkli ředitele továrny. To jo, ano, ale ještě je tu pořád šance, že... No tak prosím, nebuď směšná. Hele, nech mě alespoň domluvit. Myslím, že si prostě nezvládla svůj úkol tu firmu zavřít. Chtít zachránit tu trosku je naprosto nereálné. Já myslela, že mi fandíš. A zdá se, že ani nechceš vědět, co jsem napál. Jenny, vyslechni mě. No, nádhera, jak je měkoučka. Jo, je to taky nejlepší kvalita. Baby alpaka. Ale povím ti rovnou, má svou cenu. Jo, možná bychom mohli u chovatelů vyjednat lepší cenu, když od nich budeme vlnu odebírat trvale. Promluvím s nimi. Ahoj, Majku. Ahoj, Kirsty. To je ta nejjemnější kvalita. Nádhera. Jak získáme nové zákazníky? Pomalu. Jedno po druhém. Už jsi mluvila s Gwendolínou? Ne, ještě jsem to nestihla. Gwen, já tě nechápu. Máš nádherné návrhy, máš tisíce nápadů, tak v čem je problém? Nejsem návrhářka. To je pitomost. Sice si školu nedokončila, ale máš obrovský talent, to víš přece sama. Když budu v továrně, budu muset zajišťovat suroviny, hledat kupce a vyjednávat, a to neumím. Taky se starám o matku a dům a nemám čas. No tak, Gwen, tohle je výmluva. Mohli byste přijmout hospodyni. Pak s tebou bude matka zacházet jako s dcerou a ne jako se služkou. O čem to mluvíš? Je to tak. Má matka žije v jiném světě. Musíš jí objasnit, co chceš a co dokážeš. Sama musíš věřit svému talentu. Navíc se celý projekt zhroutí, když se nepřidáš. Bez tebe to nejde. Jenny je u vytržení z mých prací. Aha. Prý bychom s mou pomocí mohli podnik zachránit. A jak by to šlo? Mám navrhovat látky, které potom budeme tkát. Z alpačí vlny. Jsou to jenom sny, nic víc. Co tu je ta Jenny, je ve všem jen zmatek. Filipa zatkli na základě nějakých absurdních podezření. Tobě nasadí brouka do hlavy. A krom toho nám lhala. Není tu kvůli počítačům, ale pracuje pro toho Granta, Bůh ví koho. Mami, je mi jedno, co si myslíš, ale teď pojedu s Jenny do továrny a pomůžu Co to jí. říkáš? Já vím, co umím. A nedovolím ti, abys mi bránila jít vlastní cestou. Delmain. Ano, rádi vám pošleme vzorky látek. Samozřejmě mohu. A tak vy nemáte... Tak se pište. Dobře, naschle. Ne, příze je z našeho kraje. Ano, přirozeně, kvalita Alpaka něco není stojí. syntetická vlna, nýbrž přírodní vlákno. Aha. Jo, Ano. nashledanou. Ano, díky moc, s Bohem. Ten člověk ani nevěděl, co alpaka vlastně je. Většina módních firem nakupuje super levně v Číně a na Tajvanu.
Alpaka je totiž luxusní vlákno, takže potřebujeme exkluzivního módního tvůrce. Ročník nade mnou studoval jeden zajímavý návrhář a ten se docela zajímal o mou práci. Možná by nám pomohl. Jak se jmenuje? Andrew Holland. Andrew Holland. Tady. Andrew Holland. Má svůj ateliér v Soho. To je on. Myslíš, že má vážně smysl jet do New Yorku, aniž si předem dohodneme schůzku? Slyšela jsi to sama. Většina nás odbývá už v telefonu. Ne, pojedeme rovnou za Hollandem, osobně. To není moc profesionální. Na to nemůžeme brát ohled. Návštěva. Jo, a asi vím, kdo to je. To je ale úchvatná historka. Henry, co tady děláš? Není prostě nádherná? Chtěl jsem tě prostě jenom vidět, protože mi moc chybíš. Aha. No jo, dobře. Mám tady v okolí obchodní jednání. Henry. Gwen, moc mě těší. Jenny, máte opravdu roztomilého snoubence. Z dobré rodiny, vychovaný. Vybrala jste si v skutku výborně. Ano, to říká moje matka pořád. Gwen? Mluvila jsem s Kitty Nelsonovou. Odteď přebírá domácnost. Prohlédla jsem si tvé návrhy. Myslím, že máš vážně talent. Pravděpodobně si ho zdědila po otci. Myslím, že by na tebe byl moc pyšný. Díky, mami. Co to vyvádíš, Henry? Samou láskou bych tě sněla. Hele, v domě paní Delmainové žádný sex. Nedala ti nadarmo vlastní pokoj. Od kdy jsi tak prudérní? Nejsem prudérní, jsem jen šíleně utahaná a brzo ráno musím jet. Jenny, halo. Jenny. No, Jenny, otevři, já tě prosím, zlato. Halo, Jenny. No, jak to jde? Bohužel se nám pořád trhá příze. A co to znamená? Nejsou snad stroje vhodné na alpačí vlnu? Ejble, to by byla katastrofa. Jenom klid, Jenny. Zkusíme to s nějakou jinou mašinou. Jestli to teď nevyjde, tak půjde celá koncepce do háje. Na nové stroje podnik peníze nemá. Omluv mě na okamžik. Koncový plot pozemku by byl asi tamhle. Vidíte to? Na 30 a 31. Henry? Moment. Co tu děláš? Říkal jsem ti přece, že jsem tu To obchodní. jo, ale jak souvisí tvé obchody s továrnou? To je celkem jednoduché. Fabrika je na dně, chystá se zavřít a já našel potenciálního kupce, který tu chce postavit golfový hotel. Děláš se ze mě legraci? Ne, krajina je tu proto ideální, to musíš uznat. Poslyš, nevšiml jsi s náhodou, že se právě snažím tenhle závod zachránit? Když dám Grantu Emersonovi slušnou nabídku, asi ji jako dobrý obchodník neodmítne. Použil si důvěrné informace proti mně a za mými zády. Jak se opovažuješ? Já to dělám pro nás. Tenhle kšeft je mnohem lukrativnější než tvoje směšné kapesné. Henry, chci, aby si respektoval mou práci. I mě. Jenny, poslouchej. Svatba, pak přijdou děti. Tohle nemůže být pravda. Jenny? Grant Emerson je na telefonu.
Promiň, já musím být chvíli sama. Vyřiď Gwen, že se včas vrátím a pojedeme do New Yorku. Co děláš tam dole? Jak ses tam vůbec dostala? Nekoukej se na mě takhle, já taky nic nezmůžu. Kde Kruci je? Nemůžu se jí dovolat. Gwendolino, už musíš. Nepojedu snad sám. Ale ti jsi výborně připravená. Ty to zvládneš. Teď jsme spolu v pěkné šlamastice. A Gwen na mě čeká. Zařiďte to, koukni se tam. Nádhera, díky. Půjdu se na to ještě podívat, ano? Tak jo. Co pro vás mohu udělat? Chci panu Hollandovi ukázat svoji vzorovou kolekci. Máte domluvenou schůzku? Bohužel ne, ale zdáme se ze studií. Nevím, zde má čas, protože zrovna připravujeme večerní přehlídku. Okamžik. Můžete mu prosím říct, že jde o látku z alpačí vlny? Andy, je tu nějaká paní a chce s tebou mluvit. Teď nemám čas. Jo. Řekni, ať si domluví schůzku. Je mi líto, ale teď to nejde. Nejlíp, když zavoláte a dohodnete si schůzku. Díky. To byl blbý nápad, já to věděla. Díky. V pohodě, zranila jste se? Ty jsou vaše? Jo. Nejsou špatné. Povězte, madam, my se asi od někud známe, ne? Haló? Haló, je tam někdo? Haló? Haló, jsem tady dole! A ne. Co tady děláš? Pauzu. Aha. Právě jsem se seznámila s ovcí, podělili jsme se o sušenky a tak. Potřebuješ pomoc? Ne, v pohodě, díky. Můžete pokračovat. Tak jo. Hezký den. Roberte? Roberte! Roberte! Mohl by ses vrátit. Okamžitě se vrať! Vylézt po téhle stěně mi vůbec nedělá potíže, ale myslím, že ovce by byla ráda, kdyby si jí pomohl. Aha.
si to přehnal s tím lanem, to nebylo třeba. Přirozeně. Co poděkovat? Díky. Skvělá záchranná akce, to je za 100 bodů. Jestli budeš drzá, shodím tě. Musíme pohnout, mění se počasí. Já ale přišla ze spoda. Ne, dolů už to nestihneme. Bouřka je moc blízko. Znám poblíž jednu chatu. Tak chatu? Ne, šla jsem sem hodinu. Dolů to půjde určitě ještě o hodně rychleji. Už to nestihneme. Musíš mi věřit. Věřit? Tobě? Myslíš si opravdu, že ti ještě jednou v něčem budu... Prostě musíš. Dělej, pohni. Musíš si svléknout ty mokré věci. Nemusím nic. Jo. Svlékni se. Zabal se do deky. Nemůžu si dovolit, aby mi onemocněla zaměstnankyně. Nedělej teátr kvůli malé oděrce. Když se neošetří, může se zanítit. Jak jsi na tom? Fajn. Stroje jakž takž běží, Abel dělá, co může a Gwendolina má jednání v New Yorku s jedním návrhářem. Doufám, že tam odjela. To mě ani tak nezajímá. Chci vědět, jak je tobě. Fajn. Někdo mě zrovna zachránil. Je mi teplo a je... Dobré ráno. Dobré ráno. Zrovna se mi o tobě zdál. Skvěle. Ty ses už oblékla? Jo, musím jít. Musím ještě vyřídit hromadu věcí. Co? Jo. Jo. Díky, Roberte, za všechno. Já se ti ozvu. Jdu s tebou dovnitř, jdu za paní Delmy. Dneska ho pustí. Jenny? Tady jsi.
Byla jsem na túře. A proč ses včera večer nevrátila? Dělal jsem si starosti. Překvapila nás bouřka a museli jsme se schovat v chatě horské služby. To je Robert Grant Emerson, je to můj šéf. A zachránce. Jo. Henry Turner. Realitní makléř. A její snoubenec. Brzo se budeme brát. Proto je důležité, aby tu Jenny co nejdřív skončila. To by neměl být problém. Moc mě těší, že vás poznávám, pane Grante Emersone. Slyšel jsem o uzavření Delmainova závodu a možná bych měl klienta, který by měl zájem o koupi té nemovitosti. Aha. Nemáš mi co říct? Chtěla jsem. Já jsem... V pohodě. Nemusíš nic říkat. Henry. To mezi námi dvěma už pro mě není v pořádku. Všechno se teď změnilo. Nebylo by správné si tě vzít. To všechno kvůli tomu chlapovi? Ne. Jo. Zamilovala jsem se do něj. Víš, že ho plány mého klienta hodně nadchly? To říkáš jen, abys mi ublížil. Prosím, ještě si Ne. Henry, vrať se už do New Yorku, prosím. Ještě dnes. Pan Thompson nás ujistil, že budeme moct knihkupectví postupně splácet. Fajn, to zní výborně. A já už se hrozně moc těším na práci s látkami. Slečno Porterová, zrovna jsem o vás mluvil. Nestihl jsem vám poděkovat. Jenny, co se stalo, vypadáš hrozně zničeně. Co je? Povím ti to potom. Teď mi ale řekni, jak to proběhlo v New Yorku. Andrew Holland je nadšený, nakoupí u nás pro svou kolekci. Ale to je... Srdečně blahopřeju. Díky. Ale má to jeden háček. Chce na textilní veletrh 6 různých vzorů a nejméně 8 rolí po 10 metrech. To je báječné. Ten člověk je naše spása. To... Co pak se děje? Jsme na něj moc drazí? Je to za 6 týdnů. Tak moment, ty jsi mu to slíbila? Jo, jistě. To s těmi starými stroji nikdy nezvládneme. Stop! Stop! Zastavte stroj! To snad ne. Zatracená mrcha. Ejble, co budeme dělat? Nikdy by mě nenapadlo, že změna vlny je tak problematická. Jenom klid, Jenny. Zkusím stroje jen o něco zpomalit. Asi to raději hned odřeknu. S tím ještě počkej. Musíme nejdřív vytáhnout cívky. Víš, co mě na tom nejvíc štve? Že všichni měli pravdu. Jsem moc mladá a neskušená. Je pošetilé si myslet, že se dá firma tak jednoduše zachránit. Jenny,
Za pokus to stálo. Robert taky prostě utekl. Ne, ještě než odjel, stavil se u mě na kafe. A co ti říkal? Ptal se, jestli brzo odjedeš kvůli svatbě. No a? Samozřejmě jsem mu neřekla, že svatba nebude. Udělala jsem dobře? Asi jsem měla něco říct. Ne, takhle je to naprosto v pořádku. Nic mu do toho není. Neměla jsem se do toho nechat zatáhnout. Tak to bychom měli. Able, co se děje? Je to to, co si myslím, že to je? Pojď. Funguje to? Able, ono to funguje! To se mi snad dá, je to báječné, to je... Able, a splníme tu zakázku. Zvládneme to do veletrhu. Budeme se všichni snažit. Gwen, nech už ty látky na pokoji. Jsem tak nervózní. Myslíš, že bude Andrew spokojený? Ale prosím tě, to si musí zamilovat. Nemůžu uvěřit tomu, že jsme to zvládli. Jsem na vás tak pyšná. Dali jste do toho všechno. Myslím, že už jede. Slyším auto. Jo. Vystupuje. Jak vypadám? Já myslela, že tu jde o látky. Teda já žasnu, vážně, krása. Skvělá kvalita, zvláště tahle. A rozhodně si mi nekecala. Budou se dobře prodávat. Takže máme co slavit. A tohle to je Able, muž, který to všechno tady rozjel. Able Fraser. Andrew Holland. Jo, bez něho bychom to v termínu nestihli. No, jenom nepřeháněj. Kam pak jdeš? Zůstaň. Tak. Prosím. Díky. Díky. Gwen, uměla by si představit, že bys pro mě navrhla vlastní dámskou kolekci pro jaro? Jo. Tak. Na zdraví. Ahoj, Lindo. Andrew je náš hrdina. Opravdu. Ty ale taky, Able. No, Filipe, mám takovou radost. Už kvůli vám. Jo, my taky. Díky, Kirsty. Jenny, určitě přijde. Ano, těší mě, že se nám dnes podařilo úspěšně uzavřít jednání s Andrewem Hollandem. Mám velkou radost. Věřím, že Delmainův závod čeká růst. Poté, co se můj syn konečně přiznal, že mu knížky leží na srdci víc než vlna. A z mé dcery se vyklubala excelentní návrhářka. Ano, a poté, co Jenny Porterová vyvinula novou koncepci pro náš podnik a jo, teď je řada na vás, Jenny. Jo, když jsem sem přijela, měla většina lidí dojem, že jsem moc mladá a neskušená na tak velký a významný úkol. A třeba, že mě to rozlobilo, musím v tomto případě uznat, že se zase tolik nepletli. Sama bych nikdy nedokázala postavit Delmainův závod opět na nohy. Dali jste do toho hodně, aby bylo možné ten nápad uskutečnit. Děkuji vám za odvahu a za podporu. Díky.
nosit? Já vlastně jsem chtěla něco, no jo, ale nešlapatné nohy to nesnáší. Jak mi tohle chybělo. Neměla jsi být už dávno v New Yorku? Kvůli svatbě? Ta vybouchla. No, to mě mrzí. Nemusí tě to mrzet, bylo to mé rozhodnutí. Musím s tebou něco projednat. Pracovně. Co máš v nejbližší době v plánu? Budu s Maggie ve stánku. Vytvoříme řetězec s občerstvením podél silnice až do New Yorku. No. Jo. No, proč ne? To byl vtip. Ještě nevím, co se mnou bude dál. Zatím zůstanu tady, myslím. Tak to je dobře. Nerad bych, aby moje zaměstnankyně měla hned několik úvazků. Obchodní vedoucí stánku s jídlem a Delmainova závodu. To je prostě moc. Co? Jo, co člověk začne, měl by taky dokončit. Jo, a našel jsem tu poblíž docela hezký domeček. Zrovna dost velký pro 2 osoby. A tak se tě ptám, jestli chci bydlet s tebou? No jistě. Jedna z nejdůležitějších zásad, které mě můj šéf naučil, je, že co člověk začal, měl by taky dokončit. Že? Ale jednou týdně si vyrazíme na túru, ano. A v dešti. Slibuju.